nice to meet you. Hello, ciao. Lydia. Hi, nice to meet you. Hello, ciao. Hello. Hello, nice to see you again. Okay, thank you. So, for technical. To byly fousy. Prosím. So, okay. Yeah, I'll be ready. So, okay, time. Hello, welcome to this. The first time today, I will do preparation for my signature drink because I must make infusion of my blueberry addiction to my strawberry and yogurt caviar in bottle with N2O or NO2. I don't know. So. My espresso, chills for my espresso, for my cappuccino, and for my signature drink, your order. And for my signature drink is Ethiopia Irgashev Harfusa. And now, because my presentation is in Czech language, you got a card with all information about my drink, about my espresso, about my cappuccino, and about my signature drink, and information about my signature drink. How do you drink it? Okay, what can you feel it inside? For you, please. For you. For you. And for you, please. Okay. So now I must make my infusion. So this balls is from yogurt drink with no nic v češtině. Prostě mám tam vysoký obsah kalcia, který amalgátovým roztokům udělá silnější slupku na kaviáru z jogurtového a jahodového drinku, který potom infuzují borůvkovou redukcí. Borůvková redukce se dělá z mražených jahod zhruba ze 4 kg. Tohleto vám vyleze zhruba ze 3 kg borůvek mražených. Je to s oříškovým máslem, je to redukovaný to po dobu 5 hodin, siftovaný přes strainer a potom přes plátínko nechat prokapat. So,
Now I make you my espresso. My espresso is first time it's flavor acidity, and after a hint of blueberries, and after pleasure flavor with dark chocolate. Okay, now I make your full espresso. Thank you. Must be quickly. So, my espresso. This is my espresso for you. Your espresso. Your espresso. Your espresso. This glass is for your spoon. Thank you. Now I make my cappuccino. Quickly, yeah? Okay. No problem. What good is that? Skotsko. Tak? Blansko. Where is Blansko? Jo, Obrna. Šalina. Bali. So, now I will prepare my cappuccino. In my cappuccino, you can taste a little bit acidity. You can taste like a blueberries, no, strawberries in yogurt, no yogurt. Yogurt, okay? Maybe like strawberry ice cream, okay? Okay, no problem. Can clean it. So, because I don't have a good remember, your cappuccino please. I got a picture on my hand, okay?
second cappuccino. Okay, I clean it. Time, please. Okay. Quickly. Okay. We drop the rather definition through more shakes to be had. The planning to do the chap whole pleasure of the portable raid. Loose the strider, but less to say. Find a cheeky street easy and pop on in. Bar keep 10 tonics on some more chin. Flappers in effects or fringe and sample. Quietly rest, no midges and hassle. Sitting at the bar with a best tweed on. Lady on the stage with a fresh sweet song. A dance is the place where we belong. Another key tea and you can't go wrong. There are cheeky chappies popping and stuff. Busting moves, hopping and stuff. After names and what they do, they say stuffy moonshine. How do you do? Charmed, I'm sure. Now wait with, as they say, no modern tongues exist. Party, started, ready. We bear wish to call for reform, Mr. B and Dusty Moonshine, fancy a symbol. Chap off breaks, string on skiffle, Mr. B and Dusty Moonshine, fancy a symbol. We bear wish to call for reform, Mr. B and Dusty Moonshine, fancy a symbol. Chap off breaks, string on skiffle, Mr. B and Dusty Moonshine, fancy a symbol. We bear wish to call for reform. So, my second time for you. You can feel in my cappuccino like a strawberry ice cream. Yep. And for my bit, remember, okay. Okay, now with my signature drink. What's my time, please? Okay. So. Nějaké rychlejší než normálně. To se můžeme říkat. Oh, sorry for my head judge. Here you have a water, please. So my signature drink. I will prepare my espresso. You must, in the first time, smell the sugar bowl with, takže dobře. Musíte si cítit, musíte si chutnout cukrový bouly s ibiškem, chrpou, šípkovou růží a hlavně sušenýma borůvkama. To je ta první část, kdy vlastně vy cítíte to, co já mám v espressu. Na druhý čas vy si dáte 2 kuličky. Jogurtovou, jahodovou, která je infuzovaná borůvkovou směsí. Borůvkovou redukcí. Pardon. To je chuť, která je typická pro to moje cappuccino, který jsem vám servíroval. Z toho důvodu já jsem si vybral moje espresso, který se mi hodí jak na espresso, tak na cappuccino, tak na signature drink. Takže volný nápoj, kdybyste ho neviděli. Tak, teď to chci... Okay. Now, I can make it. Nice blueberry smell. Feel what's the music.
One is for two jazz. Okay. Now you must make it by my instruction, okay? Kolik čas? Super. So, you espresso for my Swedish drink. For you. For you. And espresso for you. Okay, now taste it. Oh, I told you. Time, please. Sip it. Sip. Kurva, Ne, to se neříká. Ne, nech si to, budeš se mnou povídat ještě. Pojď se, dej si to zpátky. Ne, takhle to si nebudeš posledně. Ježí, patrně, jo. Hele, co se s tebou děje, Franto? No, co myslíš ten čas? Ne, to? ne, to je poprvé, co tě vidím takhle uvolněný, kolik jsi měl neurolů ráno. Ale normální 60-kilový člověk si dá půlku a je normálně mimo celý den. Jo. Já nevím, já to nepoužívám. Vzhledem k tomu, že vážím, co vážím, tak jsem si to musel nadávkovat trošičku jinak. Počkej, ale 4x60 si říkal? Já nevím. Až je... Já vím, on to má z toho číkání těch bombiček, bez tak. Si najdeš vždycky nějakou drogu, veď? Jsem nic neměl, ty vole. Ještě. To je v pohodě, ještě. Dobře, tak nám něco pověz ještě jednou. Počuj. Tentokrát ne česko-anglicky, ale jenom česky můžeš v pohodě. A ty vole. Aby to ten stůl vydržel. Tak to jsem měl zařídit podle toho, ne? Jsem to počítal, vole. Že si mi sedne... Rotoplek na plíček. Ježišmarja. Kam mi koukáš? Ups. Že teď mě úplně rozazuješ. Jo, myslíš? Že, co jsem to chtěl? Jo, abys nám něco pověděl o tom, co jsi chtěl. Pedro, ty. Já se potřebuji si aspoň ubrousek, abych se mohl utřít tou hlavou, ty vole. Tři si hlavu. Entschuldigen Sie bitte. Najednou ti dej ta němčina. Dankeschön. Tak už jsi spokojený. Jo, víš, ano. Hele, je to dobrý, já jsem se přešlápil během dneska, ty vole. Nějaký horší. Jo, no už to nebude lepší. Ty dinosauři přece jenom jednou vymřou, hele. Hele, proč jsi mě namaloval tohle, když jsem říkal, že máš taky jako... Hulíš něco, nebo ty vole, jak bys to chtěl asi udělat do kafe, tohle? Ty já nevím, to zvládneš, ten jsi barista. Já jo. To jo. Asi nedost dobrý teda. To nevím, to nemůžu posoudit, promiň. Já tě nikdy nehodnotil. Jirko, můžeme si to bavit. No, ty spíš povídej, co jsi měl za kafe, proč jsi ho měl, Za jak kafe, jsi ho já jsem použil. Etiopii, Jirka šéf.
Harfusa, jo, měl jsem to od, jako sponzorský dar od společnosti La Bohème, tady s panem kolegou Barešem a no prostě jako je to dobrý, no. Jsi spokojený, jo? Já nevím, já jsem z toho úplně jako dobrý. Jako z toho výkonu, myslíš? No ze všeho. Ale výkon se mi líbil moc, no. Jsem se na sebe tak jako podíval. Musíš se sám A tak pochválit. jsem to jakoby tak jako... Jsem to tak jako byl zhodnotil, tak se mi to jako fakt líbilo, až tě 28 vteřin přes. Což jakoby v semifinále není až takový průser, pokud máš dobrý kafe a máš dobrý jakoby ostatní věci. Pokud mi samozřejmě ten čas bude stát jakoby nějaký další postup, mě to zvedněte v pohodě. Ale se nevolal mě nikdo. Já? To nevím, odkud ty vole. No, co jsem říkal? No to kafe si povídal. Takže prostě jako kafe dobrý, super, spokojený, no. Cappuccino si myslím, že bylo taky v cajku. Bylo v cajku, jo. No, určitě. Kaviárek taky v cajku. Kaviárek taky v cajku. Ale to, co potom jako šlo do toho kaviáru, to bylo taky v cajku. No, a to, co potom z toho vylitlo, to si oni čuchli, tak to bylo dost v cajku. Dobře. Tak jo, tak ještě jednou potaz pro Kantu. Poprosím další soutěžící, na to je Anička Mrázová, aby už šla na svý místo. Vypínám tě.